Frajerský skluz, dělej! Mrdá. Mám strašně křičovitou důvku, tyhle, jestli nechci. Taky nekřič. Pohoň. Bude to pohoď. Zvídá nezda. Všechno. Víš, ty se tam nezdají, že tam nevhodně. Zvůlni se. Nechceš pojít. Jakože jich tam právě dost, jako myslím, že ještě bouleš. Víš. Že ty veškerý. Scream nebo... Ono to je strašně krásný. Jsem říkal, ty, mám ho tam dát, nemám ho tam dát. Já ho tam dám! Tam ty dáš jaký. Jo, je to tam vůbec. Ale co to dá vždycky. Já ho dáme do teďka. Teď když se někdo rozepírá poklepec, ty jeho zapíš. Co to je, ty vole? Když máme světlem, nám starší poráž. Dámy a pánové, ti přesknuté mrazy, nebo přesknuté mrazy, jsme tady zase a nahráváme zase. A dneska to nahrajeme kytary. A... nebo ne. Tady je šouvr. Si ladí kytaru. Zima je kráva. Špatně. Tobě ty. Krypa. Tak se hned chybí, pače! Hahahaha.